Dnes vám ukážeme, jak by měla proběhnout správná renovace oken. Tentokrát jsme vyrazili k zákazníkovi, kterému už okna dosloužila a oprávněně se obává, že mu v zimě neudrží teplo. Každý díl je potřeba pořádně označit. Pořádek musí být. Všechna okna převezeme k nám do dílny, aby se jim dostalo té nejlepší péče. A protože u nás renovace děláme s láskou k řemeslu, tak s nimi zacházíme v rukavičkách. Odstraníme starý nátěr a zakitujeme praskliny, aby rámy vydržely dalších x let. Nové těsnění je nutnost a samozřejmě i kování. Ale tím nekončíme. Pořádná renovace musí jít do hloubky. Nesmí se zapomenout na výměnu spodních špalet, které jsou velmi namáhané. I když zvenku mohou vypadat ještě dobře, tak uvnitř bývají schnilé. A samozřejmostí je i montáž nových záskoček, kobylek a okenních dorazů. A je to. Vaše nová okna vám budou opět dělat radost. Okna renovace. My okna nelakujeme, my je milujeme.